McDonald's Cup je tu již 20 let a každý rok ho podporuje jiná fotbalová ikona. Tak já musím říct, že samozřejmě já mám malýho kluka, který McDonald's Cup ještě zatím nehrál, ale doufám, že ho hrát bude. Byl jsem i patronem v Jihlavě, což samozřejmě jsem ho tam měl sebou, takže jednak můj malej byl nadšený a viděl jsem samozřejmě nadšení i ostatních dětí, který si to užívají neskutečně. Já, když jsem byl malej kluk, tak bohužel takovýhle turnaje velký nebyly. Byly menší turnaje v rámci škol, v rámci okresu, ale aby byl také celorepublikový turnaj, to bohužel za mě nebyl. V první řadě je to neuvěřitelný projekt, jo? Je to propagace fotbalu, konfrontace, já si myslím, že řada z nich to bere pomalu, jako kdyby hráli mistrovství světa. Cesta až do toho finále je dlouhá a myslím, že právě to ty kluky baví, že mají pořád před sebou nějaký cíl někam postupovat a prostě když se dostanou až do toho finále, tak tam si to užili. To jsem si zjistil právě v té Olomouci, když jsem dělal patrona, tak ten dvoudenní boj tam byl skvělý. Když jsem viděl to zaujetí, některých mužů se objevily děvčata, to bylo něco neuvěřitelného. Užil jsem si to tam ohromně a já si myslím, že pro ty děti je důležitý mít nějaký vzory a jsem hrozně rád, že jsem takovýmhle vzorem mohl být já zrovna. Já jsem byl svědkem toho, prostě ty kluci jsou plný emocí, že tam jsou i slzy nebo na druhé straně smích, takže jako určitě i tyhle věci si myslím, že do budoucna pak jako jsou pro ně hodně důležité. Když budou chtít a budou na sobě dělat, tak myslím si, že pozornosti neuniknou. Chtěl bych popřát všem klukům a holkám, kteří se zúčastní 20. ročníku McDonald's Cupu, aby v rámci fair play vyhrávali a dávali co nejvíce gólů.